Ahoj, tady Eliška ze slouček.com. Pro pokročilé studenty češtiny jsem dnes zvolila náročný text z archivu Českého rozhlasu. Text, když se řekne Vánoce, najdete na stránkách rozhlasu www.rozhlas.cz. Když se řekne Vánoce. Když slyšíme slovo Vánoce, každému z nás se vybaví něco jiného. Něco, co souvisí s jeho nejniternějšími vzpomínkami, nejspíš s jeho dětstvím nebo mládím. A přesto ten pojem, už zvuk toho slova, vyvolává celou řadu asociací, jež jsou společné, obdobně zažité, uložené hluboko v nás. Pokusme se pohlédnout dnes na vánoční vzpomínky z několika odlišných úhlů. Povětšinou jsou vzpomínky na vánoční svátky haleny do nostalgického oparu a vypovídají o šťastných chvílích. Vánoce ale mohou být i smutné. Nejsmutnější Vánoce prožívají nepochybně ti, kteří je musí trávit mimo domov. Jak asi bylo o Vánocích v roce 1934 o něm vojákům, kteří jsou zachyceni na archivním snímku? Uvedeme si několik zvukových záběrů, na kterých o svých smutných Vánocích hovoří mimo jiné herec Jaroslav Vojta. Ten velmi záhy ztratil oba rodiče. V pouhých 18 letech zůstal sám a nebylo mu dopřáno trávit Vánoce v kruhu svých nejbližších. O smutných Vánocích prožitých v americkém Chicagu vypráví další z generace slavných herců František Kovářík. Vše záleží na tom, zda člověk tráví Vánoce s osobami, jež jsou mu blízké, či zda je prožívá sám. I Vánoce v Paříži mohou být smutné. Vše záleží na společnosti, která nás obklopuje. O tom bude nyní vyprávět malíř Jan Zrzavý. S výběrem zvukových snímků, jež vznikly o Vánocích v letech minulých, nyní pokročíme do 60. let minulého století, do času, kdy se už opět smělo připustit, dokonce i v rozhlasovém vysílání, že Vánoce mají své křesťanské kořeny, kdy se již znovu mohly, byť jen na chvíli, v rozhlase hrát koledy a popřát ono známé, pokoj lidem dobré vůle. S tímto přáním se do daleké ciziny k našim krajanům, žijícím za oceánem, obracel o Vánocích v roce 1964 Karel Heger. A to se už v dnešní poslední ukázce z vánočních pořadů minulosti ocitám v prosinci v roce 1966. Vstupujeme do záznamu z přímého přenosu z legendární nealkoholické vinárny U Pavouka, kde vánoční motivy právě hraje trio Karla Velebného.